A přidáme ve vysílání další komentář dalšího europoslance, tedy konkrétně europoslankyně Kateřiny Konečné z KSČM. Dobrý den i vám. Hezké odpoledne. My jsme tu zmiňovali různé reakce, jaká je ta vaše, jak vy vnímáte dění nebo události v Berlíně a jak by se z nich měla Evropa pokud nějak poučit? Tak určitě stejně, jako vnímají snad všichni normální uvažující lidé v naší společnosti, to znamená obrovská soustrast rodinám obětí. A jsou to zcela zbytečné oběti, ke kterým nikdy nemělo dojít. A to, jak bychom se měli poučit, to je určitě na tom, že bychom už konečně měli začít něco dělat a začít si uvědomovat, že je to prostě tady, že tak, jak jsme se po 11. září říkali, že některé věci jsou omezeny a museli jsme si na ně zvyknout, tehdy to byly bezpečnostní kontroly na letišti, které nám dnes přijdou normální. Tak v tuhle chvíli si prostě musíme začít uvědomovat, že musíme posílit bezpečnost v těch městech, že musíme posílit bezpečnost našich občanů ještě více, než jsme na to byli zvyklí. A je to za cenu toho, že ti občané se prostě budou cítit v bezpečí z jedné strany a z druhé strany se konečně musíme zcela vážně bavit o tom, co se tady stalo loni. To znamená o desítkách tisíc, stovkách tisíc lidí, kteří tady přišli, které paní Merkelová pozvala, já teď nechci spekulovat, kdo ten útok způsobil, ale kteří tady jsou bez jakési kontroly a my o nich vlastně vůbec nic nevíme. Ano, připomeňme, že tady opravdu není zřejmé ještě, jestli pachatelem je opravdu žadatel z... Proto říkám, že nechci spekulovat, ale jestli to mluvím, proto jenom to připomínám pro diváky, kteří se třeba možná u obrazovek dostali až teď, nebo k obrazovkám dostali až teď. Ale pojďme prosím tedy dodat, vy jste zmiňovala, že je potřeba něco dělat, posílit bezpečnost. V jakém směru? Jaká další opatření jsou podle vás ještě realizovatelná nad rámec toho, co už se v Evropě děje? Tak my musíme posílit vnější hranici, musíme si uvědomit, že prostě není možné dál tolerovat, že tady máme v některých členských státech různé komunity, které prostě vyjádřují nenávist k Evropanům, k Evropě, k evropské společnosti a my je tady tolerujeme bez toho, abychom jim prostě řekli, ne, my vás tady nechceme, protože tady nemáte co dělat, protože nerespektujete naše zákony, my se neustále chodíme po špičkách. Promiňte, a o kterých komunitách teď konkrétně mluvíte? To jsou přece ty různé komunity spojené s islámským státem, který se infiltruje do různých univerzit a podobných mešit a podobných různých svatostánků, který prostě tam verbuje své lidi, verbuje i malé děti, jak jsme slyšeli z Německa. A my přece nemůžeme tvářit, že to neexistuje. Já respektuju právo a vyznání každého, ale musí ten člověk respektovat evropské zákony a ve chvíli, kdy mají zpravodajské služby informace o tom, že tam dochází k tomu, že jsou vlastně ti mladí lidé nějakým způsobem popichováni proti symbolům Evropy, proti míru, tak se domnívám, že prostě nemají na území Evropy co dělat, měli by být okamžitě vykázáni přes naše hranice zpátky do svých vlastí. A promiňte, jak by tady měla například Evropa postupovat ve chvíli, kdy jde, a to už se také dělo například ve Francii při těch útocích, kdy jde o radikalizované lidi, kteří jsou ale francouzského původu? Tak by tyto lidi jim měla vysvětlit, že takto se chovat nemůžou a měla by všemi různými i opatřeními o zamezení pohybu těchto osob prostě tyto lidi nějakým způsobem dostat ven z té společnosti. My si přece nemůžeme paní redaktorko říkat, že a já si pořád vzpomínám, já jsem byla u útoku v Bruselu a já si vzpomínám na to, když prostě bruselský ministr nebo premiér, já už nevím, kdo to tehdy byl, psal na Twitter, jak si občané Bruselu mají nakoupit deky, zatulit se ke svým blízkým a doufat, že všechno bude za týden v pohodě. Ne, nebude. Měl zavřít Molenbeek, měl ho vyčistit a možná bychom dneska měli o polovinu problémů mít, protože tam je x lidí, kteří tam nemají co dělat, nemají povolení k pobytu, tyto lidé nemají na území Evropy co dělat a je tam bez pochyby také x různých zbraní, které jsou následně používány k dalším a dalším útokům, tak jak jsme to poté viděli prostě v dalších místech. Takže já nechci být ta, která bude svobodu občanům Evropské unie omezovat, ale prostě my jsme ve válce s terorismem. To je faktem a my se takto musíme začít chovat a mě to sice může mrzet, ale z druhé strany já mám jako politik povinnost ochránit bezpečnost svých občanů a tu ochráním například také tak, že nebude možný vjezd na Staroměstské náměstí. Já se omlouvám, ale mě ty bezpečnostní opatření, které jsou v České republice, zvlášť ve chvíli, kdy nevíme, kdo ten útok způsobil, nevíme, kde se ten člověk teď nachází, připadají prostě nedostatečné. Já se chci v centru Prahy cítit bezpečně, já ten pocit v tuhle chvíli tak úplně nemám.
Tedy ta opatření, která zavádí Česko zatím v souvislosti s těmi dostupnými informacemi, vám přijdou nedostatečná? Paní rektorko, já jsem byla minulý týden na vánoční trhu ve Štrasburku, což je daleko složitější vánoční systém vánočního trhu logisticky. Tam ty auta vyjíždí přes každý most. A přes ty mosty se tam dneska nedostanete. Dneska tam nezastaví tramvaj v centru města. Dneska vám zkontrolují kabelku, tašku, dětský kočárek. Prostě vás nepustí bez toho, aby neměli jistotu, že si tam sebou nic nenesete. Kromě toho je tam řada ozbrojených složek. Ale já jsem se tam opravdu cítila bezpečně. A já neříkám, že jsme tohle to měli udělat dříve, ale ve chvíli, kdy několik set kilometrů od nás proběhne něco takového, ten člověk nevíme, jestli je zatčen, nebo není, kdo to byl, proč to udělal, jestli je psychicky vyšinutý, nebo měl nějaké jiné extremistické důvody, tak já se domnívám, že bychom prostě měli přistoupit, byť třeba krátkodobě, k daleko radikálnějším krokům, abychom dokázali našim občanům, že snad jsme schopni alespoň v míře, kterou můžeme ochránit. Já vím, že se tomu nedá zabránit úplně. Bez pochyby tyto lidé, kteří tyto věci a zvěrstva páchají, tak se nezastaví před ničím. Ale z druhé strany musím minimalizovat riziko. Já to tam tak úplně nevidím. Říká Kateřina Konečná, europoslankyně za KSČM. Děkuju vám a přeju hezký den. Také vám a vašim divákům a snad klidné a bezpečné Vánoce. Nashledanou.